Tvítoši, jak funguje program odměn, kdy dostáváte každý den Bitcoin čistě jenom za to, že používáte naši apku a zároveň obecně, co ta aplikace umí, jakým způsobem ji používat a co dalšího jsme tam mimo programu odměn přidali, protože ji pravidelně aktualizujeme. Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates a jdeme se na to podívat. Vezmu to všechno hezky po pořadě. Já už jsem jedno video na to, jak Tweetoši aplikaci používat natáčel, ale to bylo před trošku delší dobou a od té doby se tam to opravdu hodně změnilo. Některé věci jsme vylepšili, některé věci jsme přidali, změnili a podobně. Takže já to vezmu celé, dám tady pak jednotlivé kapitoly, abyste si mohli případně přetočit jenom to, co vás zajímá, ale jak jsem říkal, změnilo se to hodně, takže doporučuji podívat se na to celé video, ať víte, co tvítoši apka umí a jak ji co nejlépe používat. Ale teď už rovnou na to. Takže jako první si samozřejmě tvítoši aplikaci musíte stáhnout, buď z Google Play a nebo z App Store, takže je zadarmo klasicky na Androidy i iPhony. A jakmile ji máte staženou, tak když ji poprvé otevřete, tak vám to tady nabídne přihlásit se pomocí Twitteru. Takže vy musíte mít už svůj vlastní Twitterový účet, abyste se mohli přihlásit. A stačí pak dát jenom přihlásit se, on vám tady naskočí takovýto pop-up, takovéto okno přímo od Twitteru, kde se právě přihlašujete přes ten váš Twitterový účet. Většině lidí to bude úplně jednoduše, přihlásí se a je to, ale pokud byste měli nějaký problém, tak já když dám zrušit, tak mi tady vyskočí právě takovýto seznam věcí, na které se podívat, případně to tady máte i pod tlačítkem Nemůžete se přihlásit. A tohleto, když si projdete, tak vám to vyřeší drtivou většinu problémů. To znamená, používáte nějaký nestandardní prohlížeč, změňte si ho jenom na to přihlášení na Google Chrome, ten systémový prohlížeč v telefonu. Používáte VPN, na chvilku si ji vypněte. Přihlašujete se uživatelským jménem, zkuste e-mail nebo telefonní číslo, které jste tam zadávali. Přihlašte se nejdřív do prohlížeče. To taky může pomoct, hlavně když máte třeba přihlášení na Twitter přes Apple ID nebo přes Google. Tak prostě půjdete nejdříve do Safari nebo toho Chromu, který používáte, a rovnou tady na twitter.com se přihlásíte tím svým twitterovým účtem a pak až půjdete do Twitoši nebo případně obnovte výchozí aplikace, pokud máte Android, tam taky bývají někdy problémy, když to uděláte, ten problém zmizí. A poslední tip, vypněte si dvoufaktorové ověření jenom na chvilku, když právě budete dělat to přihlášení. Já ale žádný problém nemám, takže když dám přihlásit se pomocí Twitteru a vyskočí mi tady tohleto okénko, tak já tím, že už jsem v Safari přihlášený, tak už tady mám vpravo nahoře kryptomatese a můžu dát jenom autorizovat aplikaci. Tady v tu chvíli nám Twitter jenom řekne, Hele, tady tento uživatel s tímto specifickým ID se chce do Tvítoši apky přihlásit. My nevíme vaše heslo, nevíme dokonce ani vaše přihlašovací údaje, jako je e-mail nebo telefonní číslo, víme jenom to specifické ID, to nám Twitter předá a to je všechno. Takže tady máme už ale základní obrazovku, ty jednotlivé tweety. Pojďme se na to podívat, protože někteří lidé se pak diví, hele, proč já na Twitteru vidím trošku jiné tweety než tady. My tady používáme čistě jenom tweety od lidí, které vysledujete a to v chronologickém pořadí. Takže tady nebudete mít žádné uživatel, kterého sledujete, se mu líbí něco takového, to, tak vám by se to možná taky mohlo líbit, nebo nelíbí se vám náhodou tohle, podívejte se třeba na tohle, ne. My tady žádný algoritmus, který vám vybírá, co vy chcete vidět, nemáme. Tady máte jenom tweety, které vy opravdu chcete vidět od lidí, které vy jste si vybrali, že chcete sledovat. Takže já všechny tady tyhle ty profily sleduju a mám to v chronologickém pořadí. To znamená, jedu postupně od těch starších tweetů a když jedu nahoru, tak nahoře jsou potom novější, novější až ty nejnovější tweety. Zároveň tady můžou být různé typy tweetů, to znamená, buď tady mám ty klasické tweety, případně tady můžu mít retweety, zase to ale musí retweetnout někdo, koho já přímo sleduju, a nebo tady můžu mít potom komentáře, já tady schválně nějaký komentář zkusím najít, třeba tady tenhle ten, a to pak vidíte ten malý symbol komentáře, já když pak ty tweety rozkliknu, tak tam budu mít pod tím komentáře toho daného tweetu, který jsem rozkliknul, no a když už tohle je komentář, tak nad ním mám ten původní tweet, na který ten uživatel Odpovídá. Opět ale já musím sledovat u komentářů toho původního i toho komentujícího. Tady tohleto můžete jich znít trošku složitě, my to budeme potom i upravovat, aby to šlo přímo, lépe vidět na té hlavní stránce. Ten základ ale je, že vy na Tweetoshi uvidíte jenom tweety lidí, které vy sledujete, které jste si vy sami vybrali. Takže pokud teď na Twitteru máte hromadu lidí, který vás nezajímají, ale vy je sledujete, no tak si to pročistěte. A nebo naopak, pokud sledujete pět lidí, No tak si možná projděte Twitter, najděte si tam zajímavé osobnosti, které znáte třeba z jiných sociálních sítí a začněte je tam sledovat, protože dostanete opravdu jenom ty tweety, které vy sami sledujete. Samozřejmě každý jednotlivý tweet můžete klasicky likenout, můžete ho retweetnout, nebo někam sdílet, případně komentovat a podobně, klasicky jako na Twitteru. A samozřejmě to, co tady uděláte, tak se potom promítne na tom Twitteru, každý, kdo používá Twitter, to uvidí tak, jako kdybyste to udělali přímo na tom Twitteru. Každopádně, pojďme se teď podívat na to, co vás zajímá asi úplně nejvíc jak teda funguje ten program odměn, jakým způsobem vy můžete dostávat Bitcoin, nějaké ty saty, malé jednotky Bitcoinu, čistě za to, že používáte tu naši apku, jak to celé funguje. V základu jde o to, že my se dělíme z příjmu z reklam s vámi, s koncovými uživateli. To znamená, vy když tady máte ty jednotlivé tweety a budete normálně každý den číst, budete nima scrollovat, tak mezi nimi, stejně jako na Twitteru, bude občas nějaká reklama. U nás bude vždycky stejně nebo méně reklam než na tom Twitteru. My nechceme být žádná klikačka, nechceme, aby vás to rušilo u toho čtení těch tweetů, ale nějaké reklamy tam budou. A my se potom dělíme o ty příjmy z těch reklam. To znamená, každý den vám potom nějaké ty saty pošleme. Jakým způsobem to teda dělat, abyste nějaké ty saty dostali, je to jednoduché. Když sledujete nějaký počet lidí, teoreticky čím více lidí sledujete, tím více tweetů máte, čím více tweetů máte, tím potom více reklam tam můžete mít, tak potom dostanete nějaké ty saty. Takže co dělat? No jednoduše někoho sledovat a používat tweetoši místo Twitteru. Sledovat tam ty jednotlivé tweety a to je všechno. Vy nebudete dostávat žádné saty za to, že byste klikali na ty reklamy, nebudete dostávat žádné saty za to, že budete něco psát, něco lajkovat, retweetovat, nic takového. Žádná aktivita tady není odměňovaná. My nechceme, aby to byla nějaká klikačka, aby se tam museli splňovat nějaké speciální úkoly nebo něco takového. Prostě jenom si čtěte ty tweety a za to budete dostávat saty. V podstatě byste na to neměli ani myslet. Zároveň tady chci hned na začátku říct, na tomhle tom určitě nezbohatnete, není to proto, abyste dali výpověď v práci jenom celý den, budou zdali Twitterem. To určitě ne, je to spíš nějaký hezký doplněk, kdy my se chceme dělit s příjmy, co máme, díky tomu, že nás používáte právě s vámi, protože bez vás bychom je prostě neměli. Takže to je, co se týče toho, jak získat nějaké saty čistě za používání naší apky. Potom samozřejmě je tady další základní funkcionalita, jako třeba napsání normálního tweetu, nebo případně třeba nějaké vyhledávání a samozřejmě jsou potom tady další věci. Tahle ta úvodní stránka je co nejjednodušší, abyste tady měli klid na to čtení těch tweetů, ale já potom, když přejedu tady na druhou stranu a nebo můžu kliknout tady na to hodní levé tlačítko, tak tady mám všechno ostatní. To znamená, já když to vezmu ze zvědavosti ze spodu, tak tady dole mám svůj vlastní účet, takže vidím, kolik lidí mě sleduje, kolik lidí sleduju já. Vidíte, že je to 399 lidí, jenom ať máte představu, kolik toho sleduju. A když si to rozkliknu, tak tady mám své vlastní informace, svůj popisek a potom své jednotlivé tweety. Vidíte, že moje jméno je v oranžové, já se k tomu dostanu až za chvilku, proč to tak je ale když si to pak zavřu, tak tady mám další takovéto jednotlivé okýnka, ty widgety, jedno z nich jsou zprávy, vidím, že mám šest nových nepřečtených, ty když si rozkliknu, tak tady mám jednotlivé zprávy, klasicky jak na Twitteru, co si píšu s lidmi přes Twitter, můžu vyhledávat, napsat novou zprávu a podobně. Potom tady mám zmínky, takzvaně mentions, to znamená tady tohoto je super sekce, kde vy vidíte každý tweet, kde vás někdo označil, ten váš username, a nebo kde někdo odpovídá na ty vaše tweety. To já třeba na originální Twitteru nevidím a mnohem více mi to vyhovuje, že tady mám opravdu všechny tweety, kde mě někdo zmiňuje. Protože na Twitteru mi to tam ukáže jenom občas podle toho, jak se Twitter zrovna cítí. Takže já tady mám úplně všechno, můžu samozřejmě přímo odsud lajkovat, můžu přímo odsud komentovat, tady můžu napsat třeba jenom díky a můžu to přímo tweetnout. Zároveň, když to tweetnu, tak tady mám pak tři vteřiny na to si to rozmyslet. Klikl bych na tu šipku zpět a mohl bych ten komentář nebo klasický normální tweet upravit. Takhle už se to poslalo. Tweetnul jsem tweet. Nic světoborného. Takže tady jsou jednotlivé zmínky, kde se můžu dívat na to, kdo co o mě píše. Když to pak zavřu, tak tady nahoře ten největší widget je peněženka. To znamená, tady když si to rozkliknu, tak vidím, kolik mám Satoshi právě v Tweetoši, vidím jednotlivé transakce a vidím tady i transakce, dneska jsem jich posílal fakt opravdu extra hodně a já obecně posílám hodně, dneska to bylo ale fakt extrém a tady vidím i dnešní transakci, kolik jsem dostal právě od Tweetoši, čistě za používání apky. Takže bylo to 76 satoshi, já to tady vidím, a je to prostě jenom za to, že jsem scrolloval ty tweety na Twítoši místo na Twitteru. Ale musím se přiznat, že já trávím na Twítoši opravdu hodně času, mám na to výmluvu, že to používám k tomu, abych hledal novinky, které budu dávat do videa, abych testoval Twítoši a zároveň mě to baví, takže tak trávím i klasicky volný čas. Prostě Twitter mě baví, takže ho používám fakt hodně. Co se potom týče těch dalších transakcí, tak vy se vždycky můžete podívat na to, co ta transakce vlastně byla. Já když si tady vyskroluju někam nahoru, otevřu si transakci, tak vidím, že já jsem teda satnul 100 satoshi tady bitcoinu v kapse za tento tweet, kdy on napsal razantní vylepšení, skoro už by se dala smazat origoš apka Twitteru a mluví tady o tweetoši. Takže to mě samozřejmě potěšilo, proto jsem mu poslal ty saty. A my se teď můžeme podívat teda, jak ty saty posílat, jakým způsobem to funguje. Já když teďka zavřu peněženku a vrátím se zpátky tady na tuhletu hlavní stránku, tak co je zajímavé, tak vy vidíte, že někteří uživatelé mají modré nebo případně žluté to uživatelské jméno. Třeba tady poslední scout to má modře a má u toho tady tenhle ten odznáček s logem Tweetoshi. To znamená, že tady tenhle ten uživatel už se někdy do Twítoši přihlásil, Tvítoši tím pádem používá a když mu pošlete nějaké ty saty, tak mu hned přijdou. Takže já můžu poslednímu scoutovi teďka poslat třeba 50 satoši, dám poslat, teď to bude trvat 4 vteřiny, kdy si to můžu rozmyslet, já to ale nechám odeslat a v tuhle tu chvíli to zorančoví a poslednímu scoutovi přišlo 50 satoši. Zároveň tady dostanu notifikaci, že to, to bylo úspěšné, Zároveň ale můžete vidět, že ČT24 ta nic takového nemá, ta má jenom ten originál Twitterovský odznak, takovou tu fajfku a nemá modré nebo žluté jí to jméno. Takže tady, když bych satnul jejich tweet, vyberu třeba 10 satoši, tak v tu chvíli mi to napíše, hele, tenhle ten uživatel zatím tweetoši nemá, takže mu to můžeš poslat, ale v tu chvíli to bude trvat 30 dní, kdy tam budou vlastně zamčené ty satoši, budou na něho čekat a pokud během 30 dní se ČT24 přihlásí do Twitteru, no tak je dostane a když se náhodou nepřihlásí během toho měsíce, tak ti je pošleme zpátky. Takže my ty saty nějak si jako nenecháme nebo něco takového, buď přijdou tomu, komu měli přijít, když se přihlásí, a nebo se vrátí vám jako tomu odesílateli. Já dám teda satnout tweet a nyní, co jsme teda ještě přidali, co je super, tak můžete odpovědět tomu uživateli, kterému se to poslali, a upozornit ho, že na něho ty saty čekají, protože my to nějak udělat nemůžeme, on není náš uživatel. Takže vy můžete dát odpovědět a tady mu napsat přímo pod ten jeho tweet, který jste satnuli, třeba hele, já jsem ti poslal saty přes Tweetoši apku, pokud si je chceš vyzvednout, tak si stáhni právě Tweetoši a budou tam na tebe čekat. Tweetnete to a ten uživatel o tom aspoň bude vědět. Takže to je v základu, jak vlastně funguje to satování. Pokud máte někoho, kdo už Twittoši používá, hned mu to přijde. Pokud máte někoho, kdo to ještě nepoužívá, bude to na něho 30 dní čekat. Zároveň vy můžete satovat přímo přes profil. Tady nahoře máte takové bitcoinové tlačítko, funguje to úplně stejně. A co je potom zajímavé, tak když půjdete právě do peněženky, tak tady pak uvidíte buď ten tweet, který jste satnuli, nebo jenom, že to bylo na profil a zároveň tady uvidíte u té ČT24, že je těch 10 satů nevyzvednuto a já, když si to rozkliknu, tak zjistím, že ta odměna teda není potvrzená a že ČT24 má zatím 30 dní na to, aby si je vyzvedla, když bych se podíval za 10 dní, tak už tam bude napsané třeba jenom 20 dní, aby si to vyzvedla a tak dále. Takže tohle to je, jak funguje satování. Jaký je potom rozdíl mezi tím, když máte žluté a nebo to modré username a ten odznáček tweetoši? Když jste žlutí, tak používáte premium, ale k tomu se dostaneme právě až teď, protože teď se podíváme, jak funguje celé nastavení a co všechno se tam můžete vybrat. Do nastavení se dostanete tady přes to ozubené kolečko vlevo nahoře a máte tady několik možností. Za prvé, předvolby satování. Tady si pak můžete vybrat, kolik budete mít satů v těch jednotlivých bublinkách, když budete někomu posílat saty. Takové ty předvolby, abyste to nemuseli vyťukávat, ale rychle jenom vyberete, kolik chcete poslat. Potom další možnost, velikost písma, to jsme teď taky nově přidali. To znamená, chcete použít systémové nastavení, jak to máte v telefonu všude jinde, jako já, nebo si to vypnete a vyberete si nějaké jiné písmo, tady pak uvidíte i ten ukázkový tweet, abyste věděli, jak to pak bude v té apce vypadat, já si to vrátím zpátky na systémové. Potom, když se vrátím z velikosti písma, tak tady mám počítadlo tweetů, to znamená, chcete, když budete potom vždycky aktualizovat tu timeline, vidět, kolik nových nepřečtených tweetů tam máte nebo ne, můžete si vypnout, zapnout. Vzhled, to je docela jasné, použít buď nastavení systému, a nebo si můžete manuálně vybrat, že tady budete mít všechno v Dark Modu, třeba já nechám systémové nastavení. Potom režim úspory dat, na to jste se taky hodně ptali. Tady si pak můžete i detailně vybrat, co chcete nebo co nechcete. Takže můžete si vypnout automatické přehrávání videa a GIFů, můžete si dát obrázky a videa s nižším rozlišením v tom náhledu a můžete si taky vypnout náhledy jednotlivých webů, kdy tam místo toho náhledu s tím nadpisem a obrázkem budete mít jenom klasicky textovou adresu toho webu. Já si to teďka nechám bez režimu úsporu dat, já to chci mít všechno zatím na maximum. No a potom tady máte právě Premium, což je taková speciální funkce, kterou když si předplatíte za 50 Kč měsíčně, tak tam můžete satovat společně s nějakým GIFem, který se pak zobrazí i v té peněžence u té transakce i jako odesílateli, i jako příjemci. Potom dostanete ten odznak podporovatele a budete mít to jméno oranžové. No a do budoucna taky budete moci vypnout ty reklamy a některé další funkce. V současné chvíli je to ještě docela omezené, ale můžete takto podpořit fungování tweetoši, klasicky si to koupíte skrz to Appleovské nebo Androidácké nastavení předplatné, klasicky v rámci aplikace. Takže to je co se týče nastavení, pak už tady máte jenom možnost se odhlásit, když byste se chtěli odhlásit, přihlásit se jiným účtem. Mimochodem možnost mít více účtů v rámci té jedné apky, samozřejmě do budoucna taky bude. My máme minimálně 200 návrhů, co všechno chceme přidat nebo udělat trošku lépe, akorát to prostě musíme dělat postupně. Takže to je, co bylo nastavení a já si myslím, že jsem prošel všechny důležité věci, co se týče naší apky, krom vkladu a výběru právě z peněženky. Co je důležité, my podporujeme jenom Bitcoin a zároveň jenom na Lightning Networku. Viděl jsem nějaký mail nebo recenzi, kdy se mě někdo ptal, hele, mě to nefunguje, já to chci vybrat na bitcoinovou peněženku a píše mi to nepodporovaný formát adresy. My podporujeme Lightning Network, druhou vrstvu bitcoinu a na to musíte mít trošku jinou peněženku, která právě i Lightning podporuje. Takže co doporučujeme my je Moon a Blue Wallet, populárně taky Phoenix, ale ten má hrozně vysoké poplatky a trošku se to pere mezi sebou, takže Moon, Blue Walletka úplně nejlepší. Teoreticky, pokud si tady nikdy nechcete posílat saty, vůbec nemusíte, vy je budete dostávat za používání a pak si je můžete vybrat nebo je právě poslat nějakému dalšímu, třeba vašemu oblíbenému tvůrci. Ale pokud byste si chtěli tady nějaké saty poslat, tak dáte, že chcete vložit, já si vyberu třeba 100 satů. V tuhle chvíli se mi teda vygeneruje ta speciální Lightning Network adresa, říká, musíte mít Lightning Network peněženku skopíruju si ji, můžu tu vložit třeba do Anycoinu, který právě taky Lightning Network umí, nebo přímo do nějaké peněženky, jako je třeba ta Moon, tu si teda otevřu, dám, že chci poslat nějaké saty, vložím si tady tuhle adresu, poplatek bude nula, pošlu saty, no a v tuhle chvíli během opravdu pár vteřin, když se vrátím do apky, už to tam mám, přišlo mi 100 satoši, přišla mi notifikace a tady vidíte v peněžence, už se mi to přičetlo. Naopak, kdybych si chtěl teda něco vybrat, může to být třeba to, co dostanu za používání apky, nebo když hodně tweetuju, tak třeba za to, že mi někdo poslal nějaké ty saty, tak zase můžu dát tady nahoře plus minus, dám chci, že chci vybrat a v tuhle chvíli si teda musím vybrat nějakou adresu právě z té druhé peněženky. Takže třeba budu to chtít poslat zpátky na Moon voletku, tak tady dám přijmout, vyberu si, že chci teda Lightning a jenom Lightning, dám skopírovat tuhle adresu, vložím si ze schránky a vyberu, že chci vybrat třeba 50 satoshi. Tohle to funguje opravdu jako klasická Lightning Network peněženka, na to mám tak samostatné videa, takže doporučuju se podívat, zároveň nedržte tady nějaké velké množství satů, já tady mám relativně dost, ale nejsme dělaní na to, abyste si tady prostě drželi svůj Bitcoin. My to stavíme tak, abyste tady měli pár satoshi, které třeba chcete někomu dalšímu poslat, právě satnout mu nějaký ten tweet, ale nespořte si u nás saty, nenakupujte je na Anycoinu a nepoužívejte nás jako nějakou tu peněženku, to je docela zbytečné, od toho to tady neděláme. Takže když to vezmu ještě jednou, tady máte všechny jednotlivé tweety, které si můžete číst, opravdu máte tady jenom tweety od lidí, které sledujete, Potom, když se podíváte na tu stránku s těmi widgety, tak vlastní profil, zmínky, kde uvidíte, kdo vás označil, zároveň jim třeba můžete rovnou poslat nějaké satoši. Potom samozřejmě jednotlivé zprávy, stejně jako na Twitteru, peněženka, nastavení, kde si můžete nastavit tak, aby vám to vyhovovalo co nejvíc. A to je v podstatě ten základ. Tady ještě můžete napsat tweet. Do budoucna toho budeme přidávat opravdu hodně. Budeme tam dávat nějakou explore page, nějakou stránku, kde budete moct objevovat nějaké nové lidi, které třeba ještě neznáte. Budeme tam přidávat to, aby se všechny tweety, kdy máte vlastně třeba komentář a původní tweet, aby se to zobrazovalo lépe na té hlavní stránce, aby se na té hlavní stránce zobrazovaly lépe takové ty dlouhá vlákna máme toho opravdu hodně namyšleného. Ta apka je pořád v nějakém vývoji, ale vy můžete být na jejím začátku a můžete prostě dostávat Bitcoin za to, že ji používáte, tím pomůžete nám, vy budete používat Twitter akorát někde jinde, můžete se podělit s někým dalším a můžete se podílet vlastně i na nějaké té bitcoinové revoluci, kdy Tvítoši za mě funguje skvěle jako právě vstup do světa Bitcoinu, když si někdo nechce kupovat Bitcoin za vlastní peníze a vy ho prostě nepřesvědčíte, no tak mu můžete říct, hele, používáš Twitter, tak zkus tady tuhletu apku Tvítoši, protože tam najednou dostaneš saty jenom čistě za to, že to používáš, prostě budeš scrollovat tweety a najednou ti tam něco přijde. A nebo jestli třeba náhodou tvoříte nějaký ideálně bitcoinový content na Twitteru, no tak když se tam přihlásíte, tak znám třeba Dominika Stroukaláky, co má podobně, ti se tam přihlásili a najednou je tam čekali saty. Takže pokud chcete něco tvořit na Twitteru ohledně Bitcoinu, můžete zkusit, třeba vám tam občas někdo něco satne, hlavně s tou novou aktualizací, kdy každý na té timeline uvidí, aha, tenhle ten uživatel má Twitoši, líbí se mi ten tweet, tak mu třeba nějaké ty saty můžu poslat. To je ale jinak z tohoto videa asi všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud byste se chtěli na něco zeptat, tak mi to určitě napište klidně tady dolů do komentářů. Nebudu asi víc vysvětlovat, jak funguje to rozdávání těch odměn. Vysvětlil jsem to v tom základu. A samozřejmě jsou tam nějaké limity, máme tam nějaké opatření, aby se to nezneužívalo, ale když to budete používat tak, jak byste měli, to znamená, čtete tweety, normálně si tím scrollujete, tak každý den nějaké ty saty dostanete. Zároveň bych chtěl poděkovat celému našemu týmu, který to usilovně staví tu apku, rozhodně to nejsem sám. Staví to v pozadí plno lidí, kteří tomu super rozumí. A já se jenom těším, kam dál tady tuhle tu aplikaci budeme posouvat. Sledujte nás na Twitteru, ať už můj twitterový účet nebo účet Twítoši. Případně se můžete přidat na Discord, kde řešíme právě nějaké chyby, budoucí funkcionalitu a podobně. No a já se na vás budu těšit příště, buď u nějakého takového videa. A nebo třeba na Twítoši, třeba si tam společně pošleme nějaké ty saty. Díky, že jste se dívali, a mějte se fajn.